Tak to vidíš. Tak to vidíš. Koláčky jsme dojedli, tak zaplať a půjdeme. Já? Ty zaplať a půjdeme. Vždyť jsi mě přece pozval. Já tebe? Ty mě. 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 Pánové, jsi něco přáli? Ne. Už ne. My tady hrajeme takovou hru. Jakou hru? No, ty měnda. Ty měnda se ta hra jmenuje. A jak pak se to hraje? Ten, kdo zakřičí nejhlasitěji, ty mě, ten vyhrává. Ty mě! Vyhrál jste. Kdo pak by se vám mohl vyrovnat? Ani halíř. Já taky ne. Co budeme dělat? Co už přijdeme. Co pak tě trápí, mladý příteli? Otec navždy mě opustil. Takový hodný a laskavý otec to byl. Ale to já přece vím. Jak bys mohl? Ani tě neznám. Já jsem s tvým otcem mluvil. Nikdy jsem tě neviděl. Nemluvil jsem s ním na tomto hříšném a bídném světě. Kde jsi s ním mluvil? Tam, na onom světě. Je to vůbec možné? A co říkal tatínek? No, co by říkal? Co přece musel říkat? Tvůj otec, hochu, spíš naříkal. A proč? Ale nechci o tom raději mluvit. Musíš mě to říct. Ale no tak, když jinak nedáš. Jednou kdysi dávno si tvůj dobrý, laskavý a spravedlivý otec půjčil od jednoho člověka 20 dukátů. Dlouho se neviděli a dluh zůstal nezaplacen. Teď tvůj otec naříká. Nebudu mít na onom světě chvíli klidu.
dokud za mě těch 20 dukátů nezaplatíš. Je to vůbec možné? Je to tak, milý synu? Kdo jsi? Jsem duch tvého otce. Odtamtud? Odtamtud? A je to pravda, že se tam trápíš? Muka nevýslovná. Tatínku, já ten dluh zaplatím. Jedna? Je to už dávno. Dvě? Jel jsem do města na trh. Tři? Čtyři? Pět? Nevím, jak se to mohlo stát. Šest? Sedm? Ztratil jsem cestou všechny peníze. Osm, devět, deset? A jeden dobrý člověk. Jedenáct? Laskavý. Dvanáct? A vše dobrého srdce. Třináct? Mě půjčil. Kolik? Dvacet? Dvacet dukátů. Čtrnáct. A potom se mě ztratil v davu. A 15. Už jsem ho nikdy neviděl. 16. Teď se na onom světě trápím. 17. A mučím. 18. Celé noci tam nespím. 19. A synu můj, ukonči mé trápení. 20. Otče. Tatínku. Tatínku! Jsi hodný hoch. Ani mrtvé nesmí nechat člověk trápit, natož živé. Měli jsme mísu koláčků, můžeš je za nás zaplatit. Žabaj už jde, že do truchly. Prosím tě, to je nějaké truchlení, takové pípání, truchly víc. Za moc to nestojí, musíš se trochu snažit. No. Abaj, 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 abaj. Abaj, abaj. Prosím tě, a hlavně nezapomeň, co jsem ti říkal. Abaji, kde pak je Abaj? Abaj, Abaj, Abaj! Tam se, kde je tvůj muž? Už není, není, není mezi živými. A cože tak najednou? Přišel domů ten můj nejdražší světlo mého života. Přišel domů. Ulehl, vzdychl a umřel. Ani rozloučit se nestačil. Abaj. Takové neštěstí, byl to můj nejlepší přítel. Jediný opravdový přítel. A nějaké peníze. U sebe neměl? Ale jaké peníze? Jakoby jsi ho neznal.
Jestli něco měl, tak všechno rozdal cestou. Zlaté srdce, zlaté srdce. Co já si bez něho počnu? Oči si žalem vypláču. Kde pak? Kde pak, ty věrná ženo? Takový žal bys ani neunesla. Jak to myslíš? Pomůžu ti truchlit. Ne, to nemusíš, to já umím sama. A baj! 40 dní, jak se sluší, budeme truchlit spolu, ty věrná duše. Čtyřicet dní. Je to ale darebáku. Bych si dal pár tabanců. Já nešťastná. Pas, dost medvědího česneku? Ale napláču se dost i bez česneku. No, mohlo ho tam být víc. Ty už se tady cpeš 18 dní. Kde já mám pořád na to brát? Já nevím, čím to je, ale mě při truchlení vždycky vytráví. Co pak? Bude k obědu. Veš barmak. Já taky truchlím. A nesním toho tolik, co ty. To znamená, že netruchlíš dost. A do bešbarmaku dej masa moc a nudlí málo. A podívej se, jak já umím truchlit. A no vidíš, už mi zase vytrávila. Nedávej tolik vývaru. Nemám rád, když v bešbarmaku všechno plave. Co já jsem komu udělala? Tak. A teď si trochu zdřímnu. A budu myslet na svého dobrého přítele. Bešbarmaky. Budeš tady muset zůstat sám. Půjdu na trh, protože už jsi mi snědl všechno, co jsem měla doma. Jenom jdi, ty dobrá ženo. Já si tady zatím trochu zatruchlím. Ne! Zase by ti vytrávilo! Co se dělá, má se dělat pořádně. Já už jsem prostě takový. V jídle by sis mohl trochu zalajdačit. Thank you.
jsi dobrá žena. Co pak já bych si bez tebe počal? Co tam ten? Pořád se tak cpe. Žádný strach, ještě pár dnů a potom se ho nějak zbavíme. Ty hlavně nezapomeň, že ty peníze... Že ty peníze jsou... v měděné váze. Počkej! To jsem přece já. Co pak mě to neseš? No přece oběd. Ale vždyť jsem před chvílí sotva jeden dojedl. Jestli mě budeš takhle spát, neslezu už odsud dolů, až náš příteliček odejde. Vem si to jídlo zase zpátky. Ale já jsem tady s obědem ještě nebyla. Ale přece před nevelkou chvílí... A já jsem byla na trhu. A to jídlo? Kde je Žabaj? Šel někam ven, aby mu vytrávilo. Já mu vytrávím. Já mu vytrávím, že na to do smrti nezapomene. Do smrti nezapomene. Nezapomene! Příteli, ani nevíš, jak rád tě zase vidím. Už jsem tě málem oplakal. Ale teď přisedni a nedej se pobízet. Člověku samotnému ani nechutná. Rád si přisednu, můj štědrý příteli. Počkej, to ti nedaruju. Zloděj si ovšem ty. Koláček. Nebo napřed raději kousek masa? Nemám hlad, vzácný příteli. Málem jsem dnes snědl dva obědy. Nevíš o tom nic, ty podvodníku? Dva obědy? Vzpomínám si na něco takového.
Nevezmeš si pohárek vína? Nech si svoje víno. Nebo raději šálek čaje. Čaj si vezmi se mnou, já ti to pořádně osladím. Není třeba, mám ten život sladký, dost i bez tvého slazení. Zloději. A co myslíš, příteli, nevezmeš si přece jenom koláček? Co je horší, zloděj nebo podvodník? To já znám jednoho. Taky znám jednoho. Vrať mě ty peníze. To myslíš ty, které jsi mě ukradl? A nedal by si přece jenom kousek nakládané zeleninky? Já ti naložím, ty peníze jsou moje. Tvoje je sotva polovina a nedám ti ani tu. Dáš? Nedám. Dáš? Nedám. Dáš? Nedám. Dáš? Nedám. Dáš? Nedám. Dáš? Nedáš. Ne, přátelé, jak rád vás zase vidím. My tebe taky. Jdeš právě včas. Jak pak to? Abaj má pro tebe dobré zprávy. Aha. Vracím se právě z onoho světa. No a? Mluvil jsem s tvým otcem. A co dělá můj dobrý tatíče? Už ho nic netíží, je mu tam dobře. Už ani ty peníze nepotřebuje. Ten dobrý muž, který je tvému otci půjčil, se mezi tím už odsnul taky na onom světě. Polovina přece patří mně. Ani půlka, ani všechno. Půlka patří mně. Ani půlka, ani všechno. Jak se vám odměním za všechno, co jste pro mě udělali? No, můžeš za nás zaplatit naši útratu. A zbytek si užij ve zdraví. Dobrodinci moji. Teď by mě zajímalo, kdo z nás dvou je větší podvodník. No ty? Ty. Ty? Ty. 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 Promiňte, panové. Já myslel, že jste si vymysleli novou hru. Neměli jsme nic. A nemáme zase nic. Ale když to tak vezmeš, je nám spolu zase dobře.